Kde máme? No, jestli tam bude místo. Vážení hosté, dámy a pánové, kolegyně, kolegové, dovolte, abych vás jménem organizátorů přivítal a zahájil dnešní zemědělský den. Zvláště mezi námi vítám. Dobrý den, dámy, pánové, příznivci zemědělství, příznivci chovu skotu, v tomto případě chovu kombinovaného strakatého skotu v České republice. Rád bych vás zde v Soběticích přivítal jménem svým i jménem Svazu chovatelů Českého strakatého skotu, jejímž jsem zaměstnancem a plním zde funkci šlechtitele. V dnešním dni uvidíte 5 základních kol, ve kterých se vám představí 4 až 5 plemenic. Z nich budeme vybírat nejlepší prvotelku, nejlepší krávu na druhé a další laktaci. A následně z těchto 2 vítězek posléze i šampionku výstavy a mezi tím i krávu s nejlepším vemenem. První kolekci starších kráv na druhé a další laktaci. Do kruhu bych poprosila zvířata s katalogovým číslem 9, 10, 11, 12 a 13. Máme v kruhu všechny krávy na druhé a další laktaci. Všechny tyto plemenice jsou na druhé laktaci. Jsme se rozhodli, že budeme dělit. Takže z jejich pohledu nejlepší kráva katalogového čísla 9, tak to se můžu zeptat, proč jste se tak rozhodli? Je pořádná, mám pořádný vemeno. Je pořádně vypasená. Z mého pohledu krávy postupující do dalšího kola katalogové číslo 10 a katalogové číslo 12. Takže blahopřeji a poprosím o druhé kolo starší krávy. Finále pokračují krávy 20 a 21. Gratuluji, děkuji za předvedení. Líbí se nám 16, protože má hezkou kůži. Takže musím říct, že tentokrát jsme se shodli. I mou favoritkou z tohoto kola je katalogové číslo 16, které pokračuje dále. Tak, vidím, že v kruhu už máme všechny plemenice, které se utkají o titul nejlepší starší krávy zemědělského dne Mžary 2011. Takže žádné překvapení vítězkou starších kráv, myslím si, že velmi zaslouženě. Kráva s katalogovým číslem 16 určitě si zaslouží potles, tak jako všechny její konkurentky. Já bych poprosila, aby kráva s katalogovým
Novákovým číslem 16 zůstala v kruhu. Ještě bych tady všem chtěla zopakovat, koukám, že mladí pointéři se nám vrátili a je to jediná plemenice, se kterou se shodli s panem inženýrem Králem. Takže stojí před náma finálové rozhodnutí vyhodnocení krávy s nejlepším jménem na dnešní výstavě a potom volba závěrečná pro tu druhou kole, ne pěkná volba šampionky dnešního dne. Takže jako krávu s nejlepším jménem vyhlašuji krávu na druhé laktaci, krávu s katalogovým číslem 14. Gratuluji. Takže ještě jednou cenu za nejlepší jméno předává doktor inženýr Jan Pišek, ředitel akciové společnosti Mšany, která věnovala i dárkový koš a pohár za sdružení pro českých chovatelů dává Ondřej Prostévač. Volba poslední, rozhodnout o šampionce této výstavy není rozhodně jednoduchá. Těžké rozhodování, chvilka napětí, všichni jsou nervózní. Z mého pohledu absolutní aktuální stav, lepší, řekněme, o něco lepší výstavní kondice, dnešní vítězkou se stává kráva s katalogovým číslem 1. Gratuluji. Obdrží dárkový koš od zemědělské akciové společnosti Mžany a pohár s rukou pana Ondřicha Rostévače za Pepo, postav se prosím pěkně vedle chlapů. Inženýra Krále, aby vyhodnotil nejlepšího z jeho pohledu vodiče, který dnes nejlépe spolupracoval s danou plemenicí. Z mého pohledu si nejlépe spolupracující dvojice, kráva vodič, taky si nepamatuju to číslo té krávky, ale byla druhá ve našich krávách, z mého pohledu nejlepší vodič. Miloše! Tak se tam postavte všichni, tak rozhodně. Třeba ještě jednou do kruhu pana Jiřího Panečka, pana Josefa Šodhauze a inženýra Šitlera do kruhu. Takže. Ještě bychom jednou poprosili pana inženýra Krále, jestli by mohli do kruhu
poděkovat volitérovi dnešního dne za velice dobré hodnocení a fungování výkla. Děkujeme. Možnosti vyfocení. Nevím, jestli to má něco symbolizovat. Ne, proboha, nesymbolizuje to nic. Nic to nesymbolizuje to, co je v té krabici. Nic se s tím nechtěli naznačovat ani říci. Pojďte rychle do těžství. Vážené dámy a pánové, oficiální část dnešního zemědělského dne končí. Co víc? Doufám, že se vám u nás líbilo. Chtěl bych říci, že nejsme žádní vystavovatelé. Jsme zemědělci, kteří se starají o svá pole, o svoje zvířata a tímto dnem jsme vám chtěli všem přiblížit naši práci, v jakých podmínkách chováme naše zvířata. Chtěli jsme využít toho také, abychom byli trošičku jinakší, než jsou jiné přehlídky, například Královéhradecké dožínky. Jak jsem říkal na začátku, nebyli jsme sami, byli skutečně s námi ti, kteří to umí. To jsou spolupracovníci Softservisu, z místní akční skupiny, která zabezpečila parokevan pro ty naši školáky a pro děti. Já bych chtěl na závěr děvčatům, kteří se o to skutečně velmi postarali, popřát a poděkovat. A takovým nejlepším poděkováním je kytička. Takže bych chtěl říct, jsme mohli, abych předal kytičku paní generální ředitelce Softservisu, paní předsedkyni, kde ji vidím, teďka mě nějaká utekla, paní předsedkyni z Provádní rady, paní Kurhanové. Já i v tým klobouku skutečně nepoznávám, přišla skutečně oblečena mezi nás zemědělce. Dále paní Janě Vitnalové, paní Janě Pečenkové, Ivě Holníkové, kde máme tu naši dobrou a šikovnou moderátorku, paní inženýrku, kdyby se prosím přišla také. A poslední kytičku bych měl předat tady naší kolegyni, která nás doprovází na všech akcích, dělá vynikající snímky, a takže si určitě naše společné poděkování zaslouží. Takže vám všem, děvčata, moc děkuju a tou kytičkou bych vám chtěl skutečně za tu dobrou spolupráci poděkovat. Těší se, že snad v příštím roce bude mít dostatek odvahy, abychom takovou akci mohli uspořádat také. A vám všem děkuji za účast a těším se někdy na viděnou. Děkuji.